Dámy a pánové, je mi velkou ctí, že vás mohu přivítat u prvního videa na tomhle kanále bez webky. A princip vydávání videí na tomto kanále je, že budou různé gameplay z různých her, které mám nainstalované, a budou bez webky, to znamená, že tady bude obraz ze hry a z mikrofonu. Tak tohle video už natáčím po třetí, protože vždycky Shadowplay, to je program, se mi hodně teďka na něj zhoršila moje hodnocení, protože vždycky, když začnu natáčet, tak se mi vyresetuje nastavení zvuku jenom mikrofonu. Ostatní nastavení zůstane, nevím proč se to děje, a vždycky mikrofon se mi zesilí na 100%, tím pádem je to zkreslený a musím to natáčet znova, taky se mi to stalo právě dneska. Takže jestli to teďka bude zase přežvaný, tak prostě budu natáčet přes nějaký jiný program, protože to se nedá prostě natáčet přes tenhle program už. Já si to ještě pro jistotu zkontroluji, jestli se mi to zase neobnovilo. Tak dobrý, dámy a pánové, nezesílilo se mi to a já myslím, že můžeme jít rovnou do hry. Tak, jsme hned ve hře a dáme si asi dva zápasy, protože jako, nevím no, je zrovna takovej, já jsem se připojil asi, že zápas trvá 10 minut, jo, a když ten zápas prostě trvá 4 minuty, tak je to docela špatný, protože já potřebuji to video natáhnout, jako, aby to bylo trošku delší. Já chci, aby každý video bylo do 10 minut, aby nebylo nad nikdy. Nad 10 minut prostě nesmí být video. Jestli jaké je video na 10 minut, tak to nemůžu vydat. Jo, já nechci ty videa mít třeba 13 minutový po sestříhání, jo. Já chci, aby, to video může být jak dlouhý chce, jo, protože není sestříhání. Ale sestříhaný musí mít po 10 minut, prostě, vždycky. Jenom na tomhle kanále, jo, na hlavní kanále Evoker, tam prostě musí, tam ty videa je jedno, jak to dlouhý. Jo, tady prostě musíou, nebo v mém případě, musíou být po 10 minut, jinak já prostě to nechci vydat ani. Že mě nebaví třeba stříhat jako 20-minutový video, to prostě nechci dělat, jo. Jinak na tomhle kanále, není to můj nový kanál, na kanále Evoker nekončím, ale prostě jenom nemám čas na točení na kanál Evoker, tak jsem se rozhodl, že budu natáčet, že si založím druhý kanál a ten zkusím trošku vyhypnout a pak se zase vrátím, třeba občas budu natáčet na Evoker a na můj hlavní kanál. A pak, nebo chvíli zase potom budu natáčet na tenhle kanál. Důvod, proč jsem si založil druhý kanál, já v podstatě ani nevím proč, prostě jsem chtěl nějakou příležitost mít druhý kanál, protože už jsem nad tím uvažoval celkem dlouho. Úplně jsem uvažoval, že druhý kanál budu mít na vlogy, ale protože já vlogy netočím, tak jsem nechtěl si ještě ho zakládat, jsem to furt odkládal. A včera večer jsem se rozhodl, že si ho prostě založím a když to nepůjde, tak normálně budu mít jeden kanál, hlavní ten toho Evokera, na který budu prostě natáčet. Takže jsem to včera si ho založil a zatím nevím, jak to půjde, jak mi půjdu odběratele nahoru, ale zkusíme se dostat na takový čísla, jakým jsme dosáhli na kanál Evoker za ty 4 roky, myslím, tak za ty zkusme dostat na tu stovku aspoň a pak by asi zase budem trošku natáčet zase na to, na ten kanál, na můj hlavní kanál. Jsem chtěl říct, a už mě zabili, tak jsem to nedopověděl. Bych se vrátil v pointě, tyhle videa budou vždycky po 10 minut budou sestříhaný tak, aby to bylo po 10 minut vždycky. Může to mít třeba 9 minut, jo, 8, jo. O, tady jsou dva, ne! Prostě nebude tam webkamera, nebude tady webkamera vůbec. Ne. Nebude tady webkamera. Tyhle je to podle názvu bez webky. Můžete poznat, že prostě to bude kanál založený na videích bez webkamery. Jo, protože moje webkamera má dost špatnou kvalitu, má jenom HD rozlišení, už bych to potřeboval nějakou lepší. A mobilem se mi to natáčet nechce, protože s tím potom musím si to zesynchronizovat a to je ta nejhorší věc na editu v mém případě. Byly 4 ale. No jasný, zabij si mě, jasný. Když mám sniperku, tak to všichni dneska využiju, když ho nemám, tak taky. Ale on zabil přesně naraz prostě, jak jako se to může povíct někomu. Dobrý. No jsme toho fakt jako získali hodně, no, strašně jsme toho získali. Já vám to teďka střihnu a uvidíme se až v další hře, no. Tak, jsme na další mapě už, já ani nevím, co tady ta mapa jmenuje. Ano, a hnedka jsem
protože prostě, že jo. Ty tam prostě vyšel, na procházku, že jo, prostě. Pojď sem, ty jsi zabil, ne! Týře budu, prostě jako, jsem obecně v CSGO se hodně mlátí do mezerníku. Ve hře kvůli skákání a když umřete, tak kvůli respawn. Když se hodně mačká mezerník, to je asi klávesa, která se tady nejvíc používá. A možná ještě levý tlačítko. Na ránu. Ne, kde chcu. Sice se s ním chodím pomalé, ale mám ju nejradši tady tu zbraň. Plně nejlepší prostě zbraň. Lepší neseženete, pokud teda tamhle neví, no tam byly dva, ne jedno. Ne, přepni se na ní ještě. Jo, slepči tady necháme. O ne. Kde je? No jasný, zabij mě na ránu, víš co, úplně v pohodě, že jo, úplně žádný, no cheats, hej. Prostě no, naučit. Tady jsme byli, ne? O ne. Někdo je. Tamhle. On umřel. Dobrý, tak to je v tom případě v pohodě. V tom případě je to v pořádku. Kde se tam má dostat? To já se nebudu měnit. Ne, nebudu si to měnit. Že stejně už mi vypršel čas. O, tady je moc! Ní, dejte si dva na mě, že jo, v pohodě úplně. Mene v pohodě to je, když si na mě jdou dva. To je samozřejmě s pravidlama, v souladu s pravidlem. Schovat. Tady bude nebezpečno. Myslím, ne, tady jsou zase ti dva idioti, schovaní. Využívejte, když hrajete CSGO, využívejte lidi, co jsou AFK, protože na těch... Tak. Paráda. Ne, to jsou zase tady ti dva idioti. Musím se na ně dávat pozor větší. Ale oni prostě někde výjdou. Úplně random výjdou všud. Prostě někde. Vždycky tam, kde jsem já, tak oni tam jdou za mnou prostě. Oni furt jdou za mnou nějak. Prostě vždycky jdou za mnou. Furt jdou jenom po mně. Na ně se musím dávat větší bacha. To je zase on, Hej, já jsem do něho střílel, do hlavy. Furt nic, já nevím jak, jo je to fakt zabugovaný ta hra, ještě že to byla zdarma, to se jako dá, když je to zdarma, tak to beru, ale ještě že jsem si nekoupil tu placenou verzi, to jsem vlastně nedal, těch paschovat. Ne, já jsem zapomněl, že to není samopal. Dělej! Jo, zabil jsem toho typka, co mě zabil už asi třikrát po sobě. Ne, tam je zase nějaký ten jeho kamarád, zase. Tady týmují všichni úplně, každý typek týmuje s každým. Oh! Tomáš, to je ten týpek, co mě zabil. Oh! Onde jsem! Tink, toho se pamatuju, ten mě taky zabil. Asi třikrát, po třetí teďka. A ne po sobě. Po sobě to by bylo špatné. Už to skončí, ať už tady ty týpky nepotkám nikdy. Jo, to je on! Ah! Jo, dobrý, tak. Dobrý, to byl jsem ho. Já se mám ponávou. Ne, já nemám, Nekdyva nikomu nedám, to je nemůj. To nikomu nedám. Dobrý, nebyl jsem toho stejného typka. Ne, si na hyperku děláš, to mi dávají na schvál, ne. Dělej, zabij si. Je nějaká bonusová zbraň. Každá zbraň je lepší než sniperka v mém případě, protože já nemůžu mířit s ňou. Kamo, ten kůň, ten mě tak štve. On je první, jo, tak pán je první, no, super. No jasný, zabij mě, že jo, úplně na pohodu. Ne! Kamo! Dobrý, hned to jenom zabne greva, tak to chci. To. Ne! Já dneska nemám štěstí v téhle hře. To je ten kůň, ten mě tak triggeruje. Jo, dobrý, tak aspoň, že ho zabili, no. Pojď sem, ne, schovat. Teď jdu na tebe já. Jasný, schovej se tam, že jo, pohoda, mě to nevadí. Jo, pohoda. Pohoda! What the hell, man, I won! Jebala zavalina. Bro, look at the headshot, bro. Look at the headshots. Oh, damn. You must be so good. Takže já doufám, že se vám první video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr za 4 lajky, máte zaručený další díl CSGO, pokud nebudou 4 lajky, tak natočím prostě nějaký jiný hry. Hotovo. Já doufám, že se vám první video líbilo, doufám, že to oceníte a zatím čus. Dávejte odběr.